Heslo je You just got stream snipe kit. Myslím si, že tenhle účet by náležel někomu jinému, ale to je jedno. Skurvený buba. Tady můžete získat jakýkoliv skin chcete údajně. A je to nezabezpečená stránka, takže to je velice bezpečný. Už to dělá, let's go. Ty vole, to fakt možná funguje. Takže zdravím lidi, Bubu, já vás jsem u nového videa a v dnešním videu jsem se rozhodl jít se podívat na chvíli jedné stránky, protože jsou Fortnite stránky, které mi nedávno psali a údajně nabízejí prostě free rare accounty, jo, jenom z toho, že si stáhnete něco. Nestahujte to, prosím, pokud vám tady se někdo řekne, nestahovat. Každopádně nabídli mi, že mi zaplatí, když jim udělám reklamu a to jsem samozřejmě odmítl, protože nechci, byste prostě byli skemnutý nebo tak něco, takže jsem se rozhodl tam jít potají, vyzkoušet to, zda to jsou skemy nebo ne. Údajně to je prostě na domluvě na Discordu, což znamená, že jsem si vytvořil nový Discord, na kterém se jmenuju mega divně. Nechci vám za tu konverzaci pravděpodobně. Avšak ještě předtím, než se dostaneme ke konverzaci s týpkem, který mi měl údajně dát free rare account, jak říkal, což bude 100% skem, jo, takže pokud vám tady jsou kdykoliv, kdokoliv nabídne, nedělejte to. OK, takže nejdřív se přihlásím na svůj hlavní účet, což je almost done, který mám zmáčknutý continue a yes, jsme tam, OK, jsme na mém účtu, mám to dost dobře ověřený, kdo nemá ověřený účet, tak rozhodně to ověřte, udělejte si dvoufázový ověření, protože to je taky super. Každopádně ještě před videem budu strašně moc rád, když půjdete do item shopu, kliknete na support creator, použijete support creator kód MRBUBA99, dáte accept, jelikož mě dneska těším podpoříte, zároveň můžete přihlásit odběr a dát like na tady své video, moc mě to podpoří, takže děkuju moc všem, kteří mě podporují jakkoliv a jdeme asi na video. Můj locker vypadá prostě zajímavě, jo, mám dost věcí, mám prostě takový docela v pohodě loadout, jo, vidíte to. Nebudu to tady zdržovat, jdeme rovnou pryč, teď půjdeme na Epic Games a tady klikneme na sign out, ohlásíme se prostě zkrátce, tak super. A sem napíšeme Fortnite free account generator, oh shit, let's go. Generátor je super. Helikon kde? Hacker One, to je super název stránky, tady jisto. Zkusíme prvně tady jisto. Kolik je tady těch accountů? A je tady vůbec nějaký ten account nebo ne? A kde jsou ty accounty? Halo? Zobrazit pracovní příležitosti. Aha, super. Tak to nebude ono, to fakt nebude ono. Dobře, free Fortnite accounts generátor Fortnite. Charity.gofundme. To taky nebude ono. Hacker One, to by možná mohlo fungovat. Takže Hacker One, this account is not available. Já se bojím, že mám už nějaký virus kompu, takže to asi nedějte, jo. OK, našel jsem první users online 500, 507, jde to nahoru, let's go, skáče to jak výhuři na streamu. Pokémon to ani není ve hře ten skin, WTF, tady můžete získat jakýkoliv skin chcete údajně. Choose your skin and get going. OK, the Ice King Caster Dark Vertex OG School, já chci OG School Troopera. Nice. A chci mít jméno MRBUBA98, protože 99 už je zabraný. Generate. OK, start generator. OK. Generating, už to načítá, to bude 100% legit. Tak co, bude to fungovat nebo ne? To mě sakra zajímá, protože tohle je velká věc. Successful, a jsme v polovině, tak jo, aha. To nějak ani domyšlený. And you fail. Aha, z toho nejde vykliknout. Waiting for complete, nefunguje to. Super. Takže tady ta stránka je scam, nečekaně. Wow, to jsem nečekal. Proč mi ta stránka připomíná úplně tu stejnou? Random account, já chci Fortnite account. Já se vezmu random klidně, jo. Tak jo. Enter your name. Tady vůbec to je úplně jedno, protože tady to stejně nebude fungovat. Je to úplně to stejné. Ta stránka je dostala to stejné, ale tady není tady ten obrázek. I to generating je úplně stejný. Všechno je dostala úplně stejný a je to nezabezpečená stránka, takže to bude velice bezpečný. Later. Už to už dělá. Let's go. Ty vole, to fakt možná funguje. Time left, tady už jenom 2 minuty. Tady je napsaný congratulations. You need to complete. Dobře, počkám minutu 40 vteřin, mě to nedělá problém. Later. OK, už jenom 30 vteřin, já mám čas dost, v pohodě, nikam nespěchám, jak říkám, mám celý den na to, takže přidej kámo, nemám to celý den. Eventually. OK, time left, 3, 2, 1. Co? Co? Počkej, moment, co to je? Tohle to je doslova něco super. Tak jsem se nedočkal. Teď jsem se našel tady tu stránku a mohla by být docela zajímavá. Asi vám nebudu ukázat úplně link na to, protože nechci, abyste tam šli, ale 50% success rate, 1 year old, 200 000 votů. Okay, tady jsou účty, které údajně by měly fungovat a OK, to je fakt super. Jo. Tak jo, zkusím to. Stream sniper. To je super, to je přesně účet pro mě. Jo. Heslo je You just got stream snipe kit. Myslím si, že tenhle účet by náležel někomu jinému, ale to je jedno. Skurvený buba. Login now. Oh shit, počkej. Jsem si myslel, že jsem sam dostal, kámo. Nefunguje. Další účet je Fetch Hang. Prostě tohle. Jo, Fetch Hang. A heslo je Yeatman. Renegade Raider. Radar.
4 měsíce starý to je údajně. OK, zkusíme to. A jo, nečekaj, to taky nefunguje. OK, Fortnite account. Tady je nějaká stránka, která by teoreticky... Oh, tady ukazujou, že jsou tady fakticky nějaký účty. No, jsem zvědavý, tady je download, na to rozhodně klikat nebudu. Correct account list down below. Dobře, zkusíme nějaký účet víc dole, třeba richiemcbet@gmail.com. Co? To je super e-mail, jo. A heslo je muko25. Tak určitě. Tak jo, funguje nebo ne? Nefunguje, nečekaně, nečekal jsem to, že to nebude fungovat, každopádně jo. OK, Fortnite free account list with skins and V-bucks, download. OK, tady je, ta jistá stránka vypadá dost divně, takže zkusím to jinak, jo. Fortnite random regenerator, random Fortnite account generator, my naši, ty voho. Tady je vidět, že si fakt hodně lidí získalo účty, jo, je to last updated, co? 17.5.2020, takže jo, to je super. OK, já chci account 83. No to f, počkej, tady si můžu vybrat jako takhle, jo. Aha, tak já si vezmu, ten nejlepší ofoce. Káně, milan@email.cz. Možná, že tady nemusíte zadávat ani na e-mail, pravděpodobně jo. Please complete anti-bot verification, new values will be added to milan.eu. Já nechci na tady to klikat, to taky není zabezpečení, takže tady ty stránky jsou scam. Jo, nečekaně. Wow, to jsem fakt nečekal. Každopádně se mi po pár dnech podařilo se mi najít na internetu, konkrétně na eBay, jednoho resellera, který je dost velký scammer. Dost lidí mi psalo i na Instagram, kde jsem dával post, že hledám nějakýho resellera, tak mi lidi psali, že tady jste scammer. Ty jsi ten největší koko. A já jsem si teda ho kontaktoval a teďko nevidí za nic, protože tady mám začmáraný, každopádně přišel mi od něj i e-mail. Tady už vidíte naší Discord komunikaci, napsal jsem mu hello, I saw your offer on eBay about selling Fortnite accounts, are you still doing it? A on mi odepsal až po 4 minutách yes. Já nevím, proč po 4 minutách jsem na tom sakra tak dlouho, možná to překládal, tak jsem mu napsal o minutu později. For how much are you selling the single accounts? A on mi to odepsal znova yes po dalších 3 minutách, takže jsem napsal jenom 3 otazníčky, protože neodpověděl mi na otázku, kterou jsem chtěl. A potom po 17 minutách mi napsal I ceiling. Very good weather. Jakože seal je tuleň. Já nevím, proč mi napsal sakra ice ceiling, jako nevím, nechápu to, možná na to radši zapomeňte. Každopádně napsal mi ice selling OG accounts form, ne from, a ještě to upravil, nejlepší je, že to upravil dokonce, jo, to je úplně geniální. Napsal mi season 3 chapter 1, což znamená, že to už moc OG není, jo, to je prostě John Wick. Každopádně napsal mi cheap Fortnite accounts, to je, já nevím, proč mi to napsal, jo, já jsem to fakt nečekal, díky. Napsal mi 5€/account, což je fakt hodně málo, na season 3 účet je to fakt extrémně málo. Já jsem napsal you mean John Wick and skins like that on yes cheap for you 5€ PayPal, a přitom normální cena je 5€ PayPal, takže nevím, kde byla ta sleva nebo kde byla ta cheap nabídka pro mě, ale nevadí. Napsal jsem mu and email access if by I give email. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole, rozumíš tomu? Ne, že bych to nechápal. Napsal jsem mu teda OK, give me PayPal, tady mám, PayPal je asi blurnutý, protože nechci úplně propagovat scam, takže sorry. Každopádně tomu to mi napsal ještě my PayPal. If I pay you, will you send me account details? On yes, email access. A dokonce mi tady napsal 3S, proč jsou tady sakra 3S, já nevím, netuším. Alright, have you received money? Yes, give email. Což jsem fakt nepochopil, každopádně dal jsem mu e-mail a jediný, co mi přišlo, tak každopádně mi napsal new message a to vám asi nebudu ukázat to jméno, protože nechci by se to, ale napsal mi dokonce česky. Ahoj Jakube, tady je tvůj účet, tady je ten e-mail, já vám vše to nebudu asi blurovat, tak to můžete vidět, každopádně, když se tady takhle to zadáme a tady dáme heslo, tak můžete vědět, že ten účet prostě nefungoval ani v ten moment, takže prostě je to scammer nečekaně, jo. Damn, that's crazy. Vůbec jsem to nečekal, že za 5€ jméno account to bude scam, jo, ještě když tady napsal, že I ceiling OG accounts form v season 3 chapter 1, jo, to je fakt nečekaný, fakt jsem nečekal, že dostanu scam. Tedy přátelé, toto jsem opravdu nečekal. Každopádně potom jsem našel ještě jednoho skemera a ten mi dal účet, který fungoval, což byl docela hustý. Každopádně ten účet nechci a ani mě to nezajímá. A tady si rozhodně nechci ani říkat, že byste měli kupovat účty. Je to určitě proti pravidlům, takže to nedělejte. Jo, já to taky nebudu dělat. Snažil jsem se spíš expozovat nějaký skemery a jak vidíte, tak jich spousta. Takže pokud jste nějaký účet, tak si rozhodně spíš udělejte svůj vlastní, než kupujte od lidí na internetu, jak je vidět, tak se to nevyplácí. A to se vyplatí. Na internetu opravdu levně Fortnite účet neseženete.
spíš vás skemne nějaký skemr a já si myslím, že to je úplně všechno tady studio. Já vám strašně děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr se nebude toho určitě litovat a to je úplně všechno pro tohle video. Děkuji moc, mějte se zatím pěkně a zvuk čus.